Jen je to samý druhý video, ale já jsem si řekl, že do natáčení videa začnu dělat něco jiného, takže jsem myslel, že se mi jenom takhle, takže chvíličku strpení a tady zajdu za stůl a vezmu si svou další hru. Moment. Tak řekl jsem si, že tohle video dám na. Tohle video bude na všechny. Takže první, co mám. Ještě tam mám Indiana Jones, ale jo, jenže to je stročka. Takže první Dev Jam, iPhone, to je vypadá fotbal. Telefon železnic, to je že co takže tohle je prostě 16 nebo 16 nebo 15. To jsou akorát bitky, to není žádný něco jako vytáčky, to jsou to akorát bitky, ale je to blbý, takže to bylo blbý, to půjčová. Taky na PlayStation 3 a to bych zařadil všecko, jdeme na další. Natáčela jsem Mafii, Devčenek, Uncharted 3, střílečka, nejtíl a objevujete památky. Ještě nemám, protože ten Uncharted 2. Takže tohle je Uncharted 3, tam objevujete památky, nejhorší něco, co tam je pouští, že tam ulezíte pouští akorát a vůbec nestřílíte a pak dojdete do nějaké vesnice a tam to bude úplný dosah a tam já to nedokážu skoro ani zvládnout. Štěstí, že jsem to dělal, takže takhle to asi nevypadá, protože to tady vidíš, kde to tady máme tady 16. Tady můžete vidět, že je tady výsledek, takže pouštíte rozhled ráno vypadlo, takže se to spouští. Tohle je typox, že to je celý zezadu, že to je nějaké pokračování Indiana Jones. To tomu nevěřím, bude to blbost. A mám Ray, on je po památkách Marka Pola. A on se jmenuje May. Nevím, jak příjmení muž. Na začátku hrajete jako první, tak to je bitka v hospodě a pak hrajete mají děcko a ta druhá kapitola, ta druhá část už je to těžší na začátku, takže to hru určitě. Takže další hra Sleeping Dogs taky je to nejlom dětky, že se tomu někam dám. Takže takhle vypadá oba. Sleeping Dogs je, možná znáte hru True Crime New York. A tohle je něco jako True Crime, ale někteří to znají pod jménem True Crime Hong Kong. A jmenuje se to Sleeping Dogs. Tak tam máte střílečku, můžete jezdit na motorce, nebo přiblížit a je to takové vidíte. Takže můžete tam jezdit na tom, bitkuje se tam, jsou tam dobré bitky, protože tam hrajete Weishena. Weishen je Číňan. A taky bylo protože všechno teď od Toma Clancy, všechno PlayStation 3 znovu připomíná. Ghost Recon 2, je to vojáka se střílíte od 16. Ten Sleeping Dogs je to 16. Je od 16, tohle od 16, a to je něco, taky je něco během, takže prostě je to střílečka takové. To tam ty jazyky a tak. Takže to jsou všechny moje hry, tak kromě tam ty stačky. Já jsem možná budu kupovat nějaké jiné. Ještě mám True Crime New York na počák, pak to skupím na PlayStation, potom udělám taky a já se naučím, vidíte, 4 minuty, 56, 58,
termín. Takže termín konec a já už se s vámi loučím ale znovu příštího videa, teda s tím Adios.